23. října. Dnes přinášíme aktualizace z Ruské federace. Po těžkých ztrátách za skromné územní zisky potřebovali ruské síly naléhavě doplnit své řady. Ruský prezident však odmítl novou vlnu mobilizace s odvoláním na obavy z možných nepokojů a poklesu veřejné podpory. Vzhledem k omezeným alternativám se Rusko obrátilo na svého spojence Severní Koreu, která již dodala tisíce dělostřeleckých granátů a balistických raket. Tentokrát žádost směřovala na lidskou sílu. Uvědomujíc si výraznou hrozbu, kterou by příliv čerstvých vojáků mohl na frontových liních představovat, ukrajinské vrchní velení podniklo rozhodné kroky k zmírnění tohoto nově objevujícího se nebezpečí. V uplynulých měsících se Rusko soustředilo na vázání ukrajinských sil na několika frontách, aby oslabili jejich obranu a dosáhli klíčového průlomu. Pro posílení tohoto úsilí otevřely ruské síly v květnu novou frontu v severní části Charkovské oblasti. Tento manévr však nevedl k zásadnímu zhroucení ukrajinské obrany. V neočekávané a smělé akci zahájily ukrajinské síly ofenzivu v ruské Kurské oblasti, čímž přiměli Moskvu přemístění některých ze svých nejzkušenějších jednotek z východní Ukrajiny, což ještě více prohloubilo naléhavou potřebu dalších vojsk. Přestože Rusko disponuje značnými lidskými rezervami, udržování současné míry ztrát bez zahájení nové vlny mobilizace se stává stále neudržitelnější. Vláda se pokusila přilákat nové rekruty výrazným zvýšením finančních pobídek a zaměřením na kandidáty z ekonomicky znevýhodněných regionů. Tato opatření však nemusí být dostatečná k pokrytí ruských potřeb. Velkoplošná mobilizace by riskovala vyvolání rozsáhlých veřejných nepokojů, což by mohlo destabilizovat zemi a povzbudit frakce, které by chtěly využít rostoucího protivojenského sentimentu k ohrožení vlády. Nábor zahraničních bojovníků pro ruskou armádu už není novinkou, avšak dosud probíhal neformálně, s příslibem vysoké mzdy nebo ruského občanství. To se nyní mění díky úzkému vztahu mezi ruským prezidentem Vladimírem Putinem a severokorejským vůdcem Kim Jong-unem. Ukrajinští představitelé nedávno varovali před dohodou mezi těmito dvěma národy, přičemž vojenská rozvědka potvrdila, že severokorejští vojáci již trénují v ruských táborech, což naznačuje jejich možnost nasazení. Někteří západní vůdci tato tvrzení zpočátku odmítli, ale situace se změnila, když Jihokorejská národní zpravodajská služba veřejně odhalila, že přibližně 12 000 severokorejských vojáků, včetně 1500 speciálních jednotek, bylo přemístěno do ruských výcvikových zařízení. Jihokorejská zpravodajská služba ve spolupráci s ukrajinskými protějšky použila umělou inteligenci pro rozpoznávání obličejů k identifikaci severokorejských důstojníků působících v ukrajinské Doněcké oblasti. Ve svém oficiálním prohlášení uvedli: přímá vojenská spolupráce mezi Ruskem a Severní Koreou, o které dříve informovala zahraniční média, byla nyní oficiálně potvrzena. První videozáznam potvrzující přítomnost korejských jednotek na ruské půdě se brzy objevil z jednoho z výcvikových prostorů, následovaný záběry, jak přijímají vybavení a ruské uniformy. Tyto události spolu s četnými svědectvími spojujícími přítomnost těchto vojáků s výcvikovými zařízení v Rusku a ruskem okupovaných územích na Ukrajině vyvolaly rychlou reakci ze strany Ukrajiny. Objevily se zprávy o nočním útoku dronů na Moskevskou vyšší školu kombinovaných zbraní poblíž ruského hlavního města, kdy obyvatelé sdíleli geolokované záběry následků. Taková vojenská infrastruktura hluboko uvnitř Ruska hraje klíčovou roli při výcviku nově příchozích severokorejských vojáků, což z ní činí atraktivní cíl pro ukrajinské přesné údery. Podle informací je 12 000 severokorejských vojáků rozptýleno po několika místech, což přimělo Ukrajinu rozšířit své údery na vojenská zařízení podél frontové linie. Ukrajinští operátoři dronů nasadili průzkumné drony Shark k monitorování nepřátelské aktivity a identifikovali vojáky, kteří prováděli cvičení na otevřených polích. Tuto příležitost využili a zaměřili se na jednotky během těchto manévrů. Z drony na obloze, které přenášely přesné souřadnice, byl vypálen HIMARS úder s raketami vybavenými kazetovou municí. V ukázce důkladné přípravy Ukrajinci zveřejnili záběry ze dvou různých dronů, čímž zdůraznili svou převahu v oblasti dronových schopností. Záznam končil scénami ruských záchranářů, kteří se pokoušeli poskytnout první pomoc raněným a odnášeli těla padlých. Kompletní necenzurovaný záznam ukrajinských úderů na ruské výcvikové tábory naleznete na našem anglickém telegramovém kanálu. Celkově nasazení severokorejských vojáků na posílení ruských sil na Ukrajině představuje významnou eskalaci konfliktu, což zvyšuje riziko širší globální nestability. Ukrajinská armáda na to rychle reagovala a zahájila cílené údery na výcvikové prostory a tábory, aby tuto hrozbu neutralizovala dříve, než by se mohla projevit na bojišti. Jak se obě strany přizpůsobují měnící se situaci, širší dopad zůstává nejistý. Avšak s tím, že ukrajinská rozvědka pečlivě sleduje pohyby severokorejských jednotek, je pravděpodobné, že tyto údery budou zesíleny s cílem oslabit posily a možná odradit Kim Jong-una od nasazení dalších vojáků tváří v tvář rychle rostoucím ztrátám.